Takže ahoj, já jsem Giga, vítám vás u dalšího dílu. Dneska si uděláme takovýhle banán do naší sady ovocné. Do naší sady ovocného náramku. Je trošku větší, ale tak no, to se nezblázníme, že jo, kvůli tomu. Takže si dneska takhle uděláme a příště si uděláme hrušku. Takže budeme tam potřebovat 2 prsty, nebo stav, nebo ten brak, je to na vás. A my si teď vezmeme jednu černou gumičku, uděláme 8. Tak neuděláme 8, uděláme 8. Tak jako by se začínala fishtail, jo. A teď si vezmeme 4 žluté gumičky. Dáme to na to. Ups. Tak jo, mezi tím necháme malou mezerku, ať si to rozlišíme. Takže vezmeme černou a přehodíme nahoru. Jakoby začínáme fishtail. Tak, nyní si vezmeme opět 4 žluté gumičky. 2, 3, 4. A dáme takhle nahoru. Na to zase necháme mezi mezerku, aby jsme to rozeznali. Takže zase přehodíme všechny ty 4 nahoru. Víme, že už máme zadek banánu. Teď si vezmeme 3 žluté gumičky. Myslím, že mám 3 teď. Jo, mám 3. Opravdu necháme mezi nimi rozdíly, jako mezerky, ať mezi tím necháváme, aby jsme si je rozeznali. Takhle se přehodíme, jo. Dáme gumičky dolů, teď máme zase 3. A zase přehodíme nahoru. Nahoru přehodíme. Tak. Nyní tam dáme už jenom 2 žluté gumičky. Ne. Pardon. Vezmeme zase 2 gumičky. A přehodíme. Takže teď vezmeme už jenom 1 žlutou gumičku. A dáme ji na to. Jako zase vysuneme, takhle. Teď nám ten banán vysí jenom na jedné gumičce. A ještě přehodíme 1 gumičku a teď kompletujeme jakoby fishtail. Takhle, hop. A ještě jednou, hop. Tak. Teď si vezmeme obě 2 gumičky takhle na konci na háček. Takhle, máme to. Tak. Teď si vezmeme černou gumičku a zahákneme. A předáme. Hop. Chybička. Tak. Máme takhle banán a teď jednu přehodíme. A máme dokonalý banánek. A pokud samozřejmě, že nechcete, tak to zase zaplňte, jak už to známe. Nebo to stále sklepněte sklepem. Pokud vám nezakulatil a máte ho takhle rovnej, tak musíte zakulatit. Musíte zakulatit. Tak víte, už máme kulatý banán. My jsme do banány. A nakonec taková menší stranička. Banana! A v příštím díle si ukážeme hrušku.